Ahoj děti, strana 58 je zakončena pátým cvičením. No a jak se na to dívám, to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a poctivě samostatně vypočítejte. Děkuji, podíváme se na řešení. Zadání bylo jednoduché, počítej. Takže 90 plus 2 rovná se 92, minus 3 rovná se 89, plus 2 rovná se 91, Mínus 3 rovná se 88, plus 2 rovná se 90, minus 3 rovná se 87. Máte? Bez dva. Minule. Když jsme dělali podobný typ cvičení, tak jsem vám říkal, že buď vymyslete pro někoho od nějakého čísla nějak pravidelně se střídající sčítání, očítání, nebo jak si to vymyslíte, to je ta lehčí varianta, a nebo vypočítejte nějakou řadu a nebude tam Napsáno nahoře nějaké pravidlo, prostě nějaká takováhle řada, a tohle bude někdo muset vymyslet. Pustili jste se do toho, no jestli ne, tak to zkuste.